Originální mumie a další artefakty, které byly zapůjčeny ze světových muzeí, univerzit, vědeckých institucí a soukromých sbírek. To je výstava Mumie světa, kterou můžete navštívit v pražských Holešovicích. Máme tady mumie nejenom ty klasické egyptské, které všichni známe, ale jsou tady například mumie z bažin, ale také mumie třeba z Jižní Ameriky. Ale podívejte se, máme tady i mumie třeba kousek od Prašné brány. Návštěvníci nahlédnou do života lidí v různých dějinných epochách a odlišných oblastech světa. Každá galerie je koncipována tak, aby vlastně návštěvníci se tak trošku octli v tom světě těch lidí, kteří prováděli ty starobylé rituály. Takže tady máme krajinu samozřejmě dávného Egypta, ale máme tady také zajímavé mumie z Barnesovy sbírky, což jsou anatomické mumie, které vznikly ve Skotsku. Na těch se vlastně studenti učili anatomii, ale jsou tady právě i ty mumie z náhorních planin Jižní Ameriky, kde Inkové mumifikovali své předky vlastně tím přirozeným způsobem. Na výstavě neuvidíte jen stovky exponátů, ale třeba se dozvíte, jak probíhal proces samotné mumifikace. Mumie mohly vzniknout buď tím klasickým způsobem mumifikace, což je velice komplikovaný a dlouhý proces, který prováděli třeba starověcí Egypťané, a nebo mohly vznikout přirozenou cestou, a tak vznikla třeba tajemná hlava, která byla nalezena v kryptě kostela svatého Vojtěcha nedaleko Prašné brány. A tu tady máme také. Výstavu Mumie světa můžete v Křižíkově pavilonu na Holešovickém výstavišti navštívit až do 30. června.